U další věkové kóty se prohlížím. No nejsou to snad kouty, co mám nad čelem. Myslím to neznělé, na mé lepce se čtělé. Hej Pavle, děcka na ulici zásadně mi vykaj. A holky přede mnou se výhradně oblíkaj. I když jim není zima, co se to stalo s nima? Začíná na doba těžká, těžko věřit, že jsme se dožili dneška. Vypadá to, že nám dohořívá svíce. Před chvílí nám bylo 20 a teď v roce 2020 je nám 30. Život za námi, v tomhle věku už se nejde s dívkou seznámit. Jediný, co chceš po práci, je svalit se na matraci. Je nám 30, konec našich životů. Hlava v poho, ale tělo patří do šrotu. Nejspíš toho, jak pila ta stará hlava, co to nepochopila. Hej poky, říkám si už dlouhé roky, že nedám, nejspíš mám mě vnučky ani vnuky. Stačí problém ten, co mám s torrentem, na to štrábit se s harantem. Hej čatku, kdybych mohl žít život zase od začátku, byl bych boháč, našel pro své děti matku. Co si to zde namlouvám, zemřel bych chudý a sám, tak jako teď. Začíná nám doba smutná, už si nemůžem dát všechno, co nám chutná. Místo extra porce slaniny na pizze, přichází čas na malvice, bobule a peskovice. Je nám 30, život za námi, v tomhle věku už se nejde s dívkou seznámit. Jediný, co chceš po práci, je svalit se na matraci. Je nám 30, konec našich životů. Hlava v poho, ale tělo patří do šrotu. Nejspíš z toho, jak pila hlava, co nic nepochopila, když napsala tak blbej song. Žít je nám 30, život před námi. Řekni, kdy jindy to chlap má lepší s babami. Máš ještě zdraví a už peníze, tak to je fakt těžká krize. Je nám 30, teď to teprv začíná. Přijde auto, žena, kariéra, rodina. Jo, lepší to je snad, už jen když je ti 31.